Rudolf Luskač, odkaz lovce tajgy, část 20. Příhoda se posuzovala při nesčetných koflících čaje, nebo se zřídka stalo, aby se tato šelma v noci opovážila až do bezprostřední blízkosti ohně. Patrně ji přilákala zvědavost a snad též vůně pečené zvěřiny. Raněný pes se těšil všeobecné péči a pozornosti, Dostal nejlepší kousky pečeně a tamara mu dokonce připravila kondenzované mléko. Byl si zřejmě vědom úlohy, která mu připadla. Otáčel vážně hlavu, kropil slechy a tvářil se povýšeně. Působilo to tím směšněji, že ostatní psi na něho hleděli po očku, jako by chtěli říci: Vidíte toho náfuku? Ačkoliv jeho stav nebyl tak vážný, vyřadili jsme ho na nějaký čas z lovu a na zítří ho chtěl Jemenka dokonce posadit na koně do zvlášť přizpůsobeného sedla, aby se vystříhal pohybů a rána se rychle zacelila. Nikdo se nesmál, jen schovývavé úsměvy na tvářích dokazovali, že schvalují starost a péči, kterou věnuje Jemenka svému čtyřnohému pomocníkovi. Když vyplul měsíc, nad horami. Protáhly se skály stříbrem a tmavé provlhumně se zdály černými závěsy, které vysely nad vchody do kamenné hradby, obklopující nás v celé své studené kráse a moutnosti. Než se mulehl, zašel jsem k potoku. Třpitil se v něm měsíc. Tam, kde voda rychle tekla, tříštil se jeho svit, jako by se rozbilo ohromné zrcadlo, a každý úlomek odrážel mdlé paprsky chladného nočního světla. Voda cvrčela, bublala, někde se s klokotem pěněla a ztrácela se zase mezi balvany. I zde, v malém horském potoku, byl život. Z vody vyskakovaly střívřité rybky, na nich svítily ohnivé tečky, pstruzy. Bylo záhadné, jak se do těchto výšek dostali. A tu mě napadlo, že potůček mohl být spojen s jezerem. Snad tekl pod zemí úzkým korytem a prasklinami mezi skalami. Nebo vedla jeho cesta jeskyněmi. Kdo ví, jaká tajemství skrývaly hory v zapadlém koutě daleké a neproskoumané tajemství. Byl jsem mezi prvními lidmi, kteří sem přišli po dvaceti letech, aby věrvali horám poklady, které objevil Ivan Fomič ve a pečlivě střežil, aby se dostali pravému hospodáři veliké země, ruskému lidu. Když jsem ráno vstal, měliš starobor Karakala staženého a Jemenka s Čižovem se radili, zda by nebylo záhodno podniknout další cestu bez koní. To znamenalo ovšem někoho nechat v táboře a večer se vždycky vracet. Posledce jsme však přišli k názoru, že bude nejlépe, když povedeme koně s nákladem tak daleko, kam to až cesta dovolí? Vyrazili jsme hned po snídani a po velmi namáhavé chůzi jsme zdolali skarnatý vrchol, který spadal k širokému průsmíru. Za ním se zvedaly hřebeny mračných skál. Na dně doliny šuměla horská říčka, vytékající z prohlubně skál. Mimo děk jsem si vzpomněl na daleký rodný moravský kras a na ponornou říčku Punkvu, ač rozdíl byl zde veliký. Zde ležel před námi masiv hor v ohromující osamělosti svých strmých stěn, nepřístupných štítů a pyramid a nevedla tu žádná asfaltovaná vozovka jako vedla k výtoku punkvy u Macoch. Hleďte, Olegu Ivanoviči, tato říčka jistě vytéká z čertova oka, zvolal jsem. Geolog hledal v zápisech svého otce. Jemenka zase hledal rodinnou značku a když ji našel, Vrátil se po cestě, kterou jsme právě prošli. Za chvilku volal, abychom šli zpět. Měl věru dobrý postřeh, neboť dolina vedla na západ a naše cesta musela odbočit na východ. Přehlédli jsme totiž průchod mezi dvěma skalami za rok za zakrněnými smrky, ale zároveň i rodovou značku Chatangina. Průchod byl tak úzký, že jim prošli právě jen soumaři s náklady. Pokračovali jsme v cestě po schůdné stezce, jež místy vedla nad hlubokými stráněm. Až za několik hodin jsme dosáhli svahu, kde zdánlivě přestal jakýkoliv život a prostírala se jenom kamená pou. Cesta teď vedla všikře dolů a když jsme sestoupili po přirozené serpentině skalnatých říms na planinu, stála před námi kolmá skalní stěna, která bránila v další cestě. Olek s Jemenkou se vrátili a našli východ z této kamenné pas. Aniž bychom to všichni spozorovali, minuli jsme zase mezi dvěma bizarně rozeklanými skalami přirozenou bránu, jež vedla na veliké prostranství, které se svažovalo k rozsáhlým paloukům. Horská scenérie tady byla veselější, ale také útulnější. Zde jsme si dopřáli odpočinku, ale Olek a Jemenka neměli stání. Zatímco jsme vařili čaj a jedli, odešli, aby proskoumali další cestu. Byl jsem namáhavou chůzí tak unaven, že jsem usnul. Když jsem se probudil, byl jsem na palonku sám, až na raněného psa a klidně se pasoucí koně. Vedle mne byla na sedle připevněna cedule s krátkým vzdělením. Budili jsme vás, ale spal jste jako dudek. Až se vyspíte, ohledněte se po koních, pokochejte se pohledem na krajinu a pak myslete na to, že se vrátíme hladový. Splnomocněnec kolektivu horlesců Čižov. Pěkné nadělení. Moji přátelé mě bez jakéhokoliv hlasování nechali u celého našeho hospodářství a znovu mě připadla málo a závidění hodná úloha kuchaře. Nezbývalo mi nic jiného, než se nadříví, zapálit oheň a připravit večeři. Na palouku jsem našel divoce rostoucí česnek a ku podivu i štovík, ze kterého jsem uvařil pikantní polévku. Pak jsem opékal zbytky lososa a kabara. Během obstarávání kuchyňských záležitostí jsem si všiml, že se na palouku objevili velcí ptáci. Zaostřil jsem zka daleko hledu. Byly to skalní kuři neobvyklé velikosti. Pravděpodobně horská pernatá velikosti tetřívka, podobající se však poněkuť koroptvy. Měl jsem teď načeka, na vybranou. Buď čekat, až se horští kuři přiblíží, a nebo se nepozorovaně k ním přišoula. Volil jsem poslední způsob jen proto, že můj čtyřnohý společník a raněný, jevil rovněž zájem o opeřence a mohl mi více škodit než prospět. Využil jsem terénních vln a přiblížil jsem se na jistý dostřel. Počkal jsem, až se opeřenci zhlukly a stiskl jsem spoušť. Dva výstřely znamenaly konec života pro tři kury. Po výstřelech ostatní opeřenci i hned neodletěli. A proto jsem rychle nabil a vystřelil znovu. Další dva šedorezaví ptáci byli zasaženi, plácali křídly a tu teprve ostatní s křikem kek a kurů odletěli. Než jsem doběhl ke svému úlovku, byl tam již pes, který nedbaje zranění také lovil. Poznal jsem, že běží o kurovité opeřence skalní uláry. Jejich zoologický název je Tetraogalus altaica. Barva opeřence je v základě šedá, s hnědými skvrnami na záde. Křídla okrové barvy jsou černě kreslené a na voleti má ulár parádní světlou náprsenku s hnědou kresbou. Kohout měl velké ostruhy, Jinak se však ani velikostí, ani zbarvením mnoho oclepic nelišil. V hejně bylo celkem čtrnáct ptáků, jak jsem si spočítal, a z nichž pět zaplatilo důvěru k okolí a bezstarostnost svým životem. Zřejmě neměli mnoho nepřátel na zemi a spíše pozorovali vzdušné prostory, kde plachtili orly a jestřáby. Mladí ulárové vážili tak jeden kilogram, starší dvě a tři čtvrtě kilogramu. Jejich maso je ovšem velmi chutné. To bylo vítané přilepšení do polévky, ve které jsem dodatečně jednoho z opeřenců uvařil. Dva šli na Když se příslušníci výpravy vrátili, byl jsem s bohatou večeří právě o to. Starobor kulhal a opíral se o lůl. Olek měl na čele obrovskou bouli. Na můj dotaz, zdali se zúčastnili nějaké šarvátky, mávli oba jen rukou a mlčeli. Teprve při večeři, která jim velmi chutnala, se rozvázali jazyky a dozvěděl jsem se, co se vlastně přihodilo. Všichni šli společně po široké římce a spustili se po skalnaté lávce do úžlabiny, kde po delším hledání našli dvě směrové značky. Jedna byla určitě zatesána do skály dědem Jemenky, Chatanginem, a druhá, zcela odlišná, Ivanem Fomičem, předkem Olega. Byla velmi zajímavá a skládala se z několika čísel a písmen. Oleg mi podal zápisník, do kterého si obsal všechno, co našel, a já jsem četl. 2 V šipka S 57 stupňů 25 minut 8 vteřin severovýchodně rovná se šipka trojuhelník. 120 stupňů až šipka sp.g. Čísla znamenala určitý směr podle kompasu. A zkrátka sp.g byla jistě označení pro zpěvavou goru, protože v ruštině se h neužívá a neznají. Tu se si mimo těch vzpomněl na poznámky v kniže Puškinových básní a zeptal jsem se, zda tyto údaje odpovídají zápisu. Ano, přesně tak úhodl jste, odpověděl Olek. První čísla jsou totožná s prvou řádkou poznámek. Ostatní údaje jsem si domyslel. Úhel s označením 2V znamená dvě vrsty stoupání. Trojúhelník, patrně skálu podobnou pyramidě, a druhá řádka klesání o 120 sážení. Přičem sážeň neboli sáh rovná se 2,13 metru. A přímo ke zpěvavé hoře. Význam šipky na pyramidě a latinského S není jasný. Snad znamená sever. Pravda, na rozduštění jsem potřeboval chvilku času. A na určení směru ještě víc. Původně jsem si myslel, že údaje v knize platí pro zeměpisnou šířku, ale podle značky jsem poznal, že je tím míněn směr, respektive azimut podle světových strán. Orio, orientoval jsem buzolu podle udaných stupňů a podle azimutu jsem určil směr. Tímto směrem šla se mnou tamara a starobor. Petr Andrejevič a Jemenka pokračovali v cestě podél směrové značky Katangina. Nechápali jsme zprvu, proč se vlastně značky rozcházejí. Až teprve později jsme pochopili, že obě cesty vedly k určitému bodu a byly zvoleny patrně pro případ, že by se jedna z nich následkem eroze hor stala neschůdná. Taková předvídavost byla opodstatněná neboť během 20 let se hory postarali o tak dokonalé změny, že jsme sotva mohli určený směr dodržet. Cesta byla zavalena balvany. No a při své zání jednoho z nich jsem sklouzl a narazil hlavou na menší úrovek skály, který naštěstí byl porostlý lišejníkem, takže úder stlumil. Jinak by asi můj pád dopadl hů. Ale i teď mi ještě hučí v hlavě, jak v úlu. Z dalšího vyprávění jsem se znal, že skupina dosáhla návrší, odkud uzřeli skálu podobí, podobající se pyramidě. Stála téměř osamoceně na planině. Přístup k ní byl však tak svízelný, že se bez lana a skop neodvážili pokus o zlézání skální stěny, aby planiny dosáhly. Zde se sešli s druhou skupinou, ve které přišel k úrazu starobor. Spoušel se po příkrem svahu a přidržoval se malých stromků, z nichž jeden pro člověka vážícího více než metrický cent nebyl dosti pevně zakořeněnen. Z následkem toho sjel jel medvědobíce zbytek svahu pozadku a přistál na hromaně kamení. Roztral si kalhoty, narazil koleno, odřel si zadek, takže stále přesedával, poprovázeje své pohyby velmi jadrnými výrazy. Tak to byla bilance dne, z níž všichni účastníci, až snad na starobora, byli spokojeni. Při průzkumu se zjistilo, že i schůdná cesta pro koně je. Takže jsme se rozhodli přesunout příštího dne tábor téměř až k planině, na které stála osamělá skála podobající se egyptské pyramidě. Noc uplynula bez sebe menších příhod a sotva se vyhouplo slunce nad hory, dali jsme se na pochod. Okolo poledne jsme dosáhli určeného místa, jež se nám svou polohou a vybavením velmi zalíbilo. Tryskalo zde několik pramenů, horský palouk poskytoval koním výborné krmivo, nízké borovice dávaly potřebné palivo, a velký skatní, skalní přístřežek byl přímo stvořen pro vodné rozmístění stanu. Rozhodli jsme se, že toto místo bude naším konečným tábořištěm a hlavním stanem pro poslední fázi pátrání po tajúplném pokladu starého revolucionáře. Začali jsme hned příštího rána. Vybaveni lany a horolezeckými skobami nastoupili jsme cestu k místu, kde předešlého dne končila skupina svůj průzkum. V táboře zůstal starobor, jemuž koleno oteklo a zmodralo jako chrpa. Po namáhavém šplhání jsme překonali strmou stěnu a odstli se na rovné planině, jež tvořila jakousi střechu nad hlubokou propastí. Byla ovšem spojena s římsou a návrším a odtud vedl sestup do podloulé rokle. Na stěnu jsme vyšplhali pomocí skop. Římsu jsme přešli jeden po druhém přivázání na laně a konečně jsme se ocitli v rokli. Zde počalo hledání značek, znaků nebo nějakých znamení, které by nám pomohly najít další cestu. Ve skutečnosti to bylo zbytečné, neboť jako orientační bod nám sloužila skála, pyramida. K ní ovšem vedla velmi obtížná cesta a když jsme ji překonali a stáli na úpatí skály, nebyli jsme o moc moudřejší než dříve. Čižo se rozřížel a pak veselé řekl, podle všeho jsme tedy nyní u zpěvavé hory. Navrhuji, abychom ji řádně prohlédli a proklepali. A když nic zvláštního nezjistíme, budeme zde sedět a čekat, až se rozezvučí a začne zpívat. Jsem zvědav, jakou píseň nám hora zaspívá. Pak odložil své věci a klidně usedl na kámen. Já osobně žádnou horu nevidím, vždyť je to skála, tvrdil Jemenka. Olek mlčel, hleděl na náčrt a do zápisu a kýval hlavou. Pauzal kompas, orientoval ho a prohlásil, že musí vylézt na skálu. To však byl obtížný horozický úkol. Strmé skály, podobající se pyramidě, byly téměř hladké, a nebylo pochopitelné, proč Olek chtěl dosáhnout vrcholu. Na tas, proč chce riskovat krkolomný výstup, ukázal na náčrt a šipku umístěnou na vrcholu trojuhelníku. Snad si nemyslíte, že váš dět a jeho pomocník Katangin zde zkoušeli své horolezecké schopnosti, ptal se Čižov. Olek jen pokrčil rameny, ale nedal se odradit a začal vystupovat na skálu. Jelikož se nikdo neměl k tomu, aby mu byl nápomocen, zul jsem si své jezdecké boty, oblékl arčí, což je zvláštní horolezecká obuv kapkaských horalů, které se měl v klumoku, opásal jsem se lanem a pomáhal geologovi při výstupu. Až za hodinu jsme dosáhli vrcholu a zvědavě jsme se rozvíželi, jaké překvapení se nám nas... Kolem nás se zvedali, skalní štíty a vrcholy, místy rozeklané soutězky, horské lučiny, celkem obyčejný pohled na hory. Sklamán, tázal jsem se Olega, nač a proč jsme vlastně podnikli tak namáhavé šplhání, od něhož mě ruce pálily jako v ohni. Olek neodpovídal a orientoval kompas. Strnule se zahleděl na jižní svah, horský svach, a náhle celý rozčilený zvolal. Teprve teď se mi rozbrazesklo. zde, tady, na tomto kopečku. Konečně jsme našli, co tak dlouho hledáme. Hleďte tam na tu skálu. Pozorně jsem se díval, ale kromě zvětrlých stěn a vráz jsem nespatřil nic pozoruhodného. Olek se rozesmál, když viděl mé a oživeně vysvětloval. Mezi všemi nástroji, které musí mít badatel po ruce, je nejostřejší a nejdůležitější oko. Tam ta nesouvislá hradba skla je přímo unikátní. Je ze žuly a má mnoho trhlin, které patrně povstaly před miliony let objemovými změnami při chladnutí vyvřely. Ale to je normální geologický pochod. Vedle dlouhé praskliny vidíte skalní dutinu, která se obyčejně vyskytuje ve vápenci. A to je právě onen řídký zjev, na který poukazuje zápis mého děda. Z úpatí pyramidy není viditelná, protože tomu brání ony bizarní kapit, kap, kupole nižších skál. Máme před sebou celou jeskyni. Rozumíte? Neobvyklou jeskyni. A tím je podle mého názoru vyřešeno hledání zdánlivě zpěvavé G, tedy Gory, která však neznamená goru, což je hora, ale grot, což je ruský jeský. Nyní je mi málem všechno jasné z poslední značky Děda na skále i z náčrtu v jeho knize Puškinových básní. Za trojuhelníkem, pyramidou, na které teď sedíme, je šipka s údají přesného směru podle kompasu. Dále následuje latinské písmeno S, což je samo sebou zkratka pro speleum, čili latinský název pro jeskyni a nikoli označení pro sever, jak jsem si myslel. Všechno, můj drahý děd, důvtipně poznamenal, jenom já jsem to stále nechápal. Ale nyní je to vyřešeno. Našli jsme jeskyni a poklad bude patrně tam. Tam v té jeskyni. Máme vyhráno. Hurá! Olek radostí křičel své hurá tak hlasitě, že naši soudruzi pod námi na úpatí pyramidy mávali čepicemi a klobouky a rovněž křičeli, ovšem nekřičeli hurá, ale co se to děje? Olek i já jsme přiložili ruce k ústům a skandovali sečná hlasivky dovolovali. Našli klad, našli klad. Samozřejmě, to bylo rusky česky, to znamená našli jsme poklad. Pak teprve zazněla mohutné hurá našich společníků, rozléhající se na všechny strany. Olek zakreslil do skicáře přesnou konfiguraci jižní skální hradby se všemi podrobnostmi a s přístupy k objevenému vchodu do dutiny. Podle odhadu se vchod nacházel ve výši uvedené na poslední značce, kterou našel Olek na skále a to asi 270 metrů nad zemí. Když jsme se šťastně spustili ze skály, obklopili nás naši soudruži, potřásali nám rukama a ptali se, jak se nám podařilo zjistit tak překvapující věd. Po vysvětlení jsme se všichni i hned vydali na oblítku místa, zdali by se nám nepodařil výstup na skální hradbu z úpať. K velké radosti jsme zjistili, že po skále vede Římsa která po jisté úpravě nám mohla posloužit jako stezka pro výstup. S úpravou jsme začali hned a pokračovali v něm téměř až do setmění. K večeru jsme se vrátili k našemu stanovišti, kde nás starobor očekával s pečenou medvědinou. Byl výsledkem našeho průzkumu velmi překvapen a litoval, že se ho nemohl zúčastnit. Stále ještě silně kůlhal a oteklině na kolena se mu nezmenšila takže i příští den byl z naší výpravy prakticky vyřazen. I hned po večeři jsme unavení ulehli. Tentokrát se mi noc zdála příliš dlouhá. Několikrát jsem se probudil. Olek se obracel na lůžku a mluvil ze spánku cosi nezrozumitelného. Ze nadání se Olek probudil, vstal a rozunul závěs stanu. Již svítalo. Hory se podobaly kulisám ohromného jeviště, které vytvořil malíř své smutné nálaď. Byly mdlé, téměř neskutečné, jako by stály za mléčným sklem. Ticho narušovalo jen bublání pramenů a kde si v dálce volali své kurkurek skalní kurové. Ale chvíli stál u vchodu, pak usedl na lůžko, přejel si rukou lasy a pravě. Celou noc mě pronásledovaly strašné sny. Dvakrát jsem padal ze skal, jednou jsem se topil v jezeře a konečně právě před probuzením jsem se zase ocitl hořící tajze. Není ovšem divu. Vždyť stojíme před rozluštěním záhady mého dědictví. Zde někde snad býval i můj otec a pomáhal dědovi. Škoda, že se nedožil okamžiku, aby mohl být správcem toho, co odkázal dědeček Lidu. Tato úloha připadá nyní vám a myslím, že toho nelitujete, řekl jsem. Nelituji. A postarám se, aby vše do poslední tečky bylo vyplněno. V dřímotě jsme se pak dočkali jitra. Běželi jsme k pramenům, umili se ve studené vodě, v rychlosti posnídali a vydali se se vším potřebným nářadím. K nalezené skalní hrad. Výstup po úzké římsě byl svízelný, nebo jsme nesli krumpáče, lopaty, krátké železné sochory a jiné další nářadí. Nářadí vzbudilo již při odjezdu z vrtlovky můj údiv a na dotaz, co má společného ze soboli, Olek tehdy jen krátce řekl, že je bude potřebovat pro takzvané vedlejší práce. Vchod do jeskyně byl na skalní stěně poněkud předsunut. A řím se procházela pod výstupem. Zbývalo nám pouhých 15-20 metrů, které se nám staly těžko překonatelnou překážkou. Jemenka se musel vrátit na úpatí pro horolezecké skoby a zbytek provazů a teprve pak metr za metrem jsme postupovali ke vchodu do jesky první se šplhal olek. A když dosáhl výstupu, nezdržel se. Výkřik radosti. Tamara šla za ním, podalí ruku, aby jí pomohl na kraj do jeskyně. Tu se náhle uvolnila skova, na které dívka jednou nohou stála a dívka zdešeně vyčí vykřikla. Okamžik vysel ve vzduchu, ale v zápětí ji Olek silným trhnutím lana vtáhl do jesky. Výjev se odehrál během několika vteřin. Stačil však, aby nám všem zůstal dlouho v paměti. A vyvolal u mne náhlý pocit mrazení v zádech, které hned na to vystřídal příliv horka. Nechali jsme dalších akrobatických cviků mezi nebem a zemí a zatloukli jsme poslední čtyři skoby tak důkladně, že nám tato práce trvala téměř půl hodiny. Zatím zmizel Olek s Tamarou v jeskyni. Na naše volání se u vchodu objevil Olek, a Jemenka mu velmi obratně hodila lano. Chvilku trvalo, než ho geolog upevnil, kde si v jeskyni, a pak jsme opatrně jeden za druhým překonávali poslední vzdálenosti, která nás ještě dělila od jeskyně a pokladu Ivana Pomíče Feklis. Když jsem se ocitl na okraji výstupu, ucítil jsem studený vzduch, který proudil z nitra skalní dutin. Vkročil jsem dovnitř. Nacházeli jsme se v prostorné jeskyni. Jejich strop se klenul ve výši 6 až 7 metrů nad námi. Na půdě byl nános říčního písku, hrubého i jemnějšího zrna. Jasný důkaz, že tudy před mnoha tisíciletími proudila voda. Hlavní chodba, ve které jsme stáli, měla po jedné straně nízkou galerii a v pozadí zelo černé hrdlo do úzké chodby. Po stranách jsem pozoroval ostré škarpy a hromady kamení a písku. Olek stál rozkročen, opíral se o klumpáč a jeho obličej přímo zářil. Když jsme zde byli všichni, rozhodil rukama, zatvářel se nevšedně vážně a promluvil. Jsme soudruzi konečně u cíle naší výpravy. Ani vám nemohu říci, jak jsem vám vděčný za všechno, co jste vykonali pro její zdar. Zde, před mnoha lety můj děd s dědem Jemenkovým našli poklad a odkázali svým potomkům, aby ho střežili a předali lidu. Tato čestná úloha připadla mně, ale také vám. Na dlouhé řešení nenikdy. Chopme se práce. Prostá slova působila slavnostně a akustika jeskyně geologů vlas ještě zesílila. Takže dojem byl skoro patetický. Než jsme začali s prací, ozval se zase geolog a vysvětloval. Jeskyně vznikla postupným prohlubováním povrchní skalní plošiny. Podzemní řeka, která zde před statisíci letím tekla, si proklestila cestu podél praskliny ve skalách a zde vnik vznikla přitom puklinová jeskyně. Takové okolnosti zvyšovaly pak erozy. Jeskyně se rozšiřovala a dnes tvoří zde tuto kolnu. Co je dále, nevím. To nám ukáže další průzkum. Prozatím navrhuji, abychom začali kopat zde v těchto vyhloubených škarpách. Bez dalších řečí jsme se i hned chopili nástrojů. Brzy jsme odházeli slabou vrstu písku smíchanou se štěrkem a narazili jsme na zlatonosnou žílu. Mezi kameny se blízkal drahocený kov v zrnech velikosti ořechu. A v jiných místech jenom v tenkých plíšcích. Byli jsme tak zaujati prací, že jsme necítili ani hlad, ani žízeň, a dál jsme pokračovali v kopání, odhazovali a přesypávali písek a štěrk, až se začalo smývat. Přes panujících radost jsme byli spoceni. A když jsme konečně ukončili nezvykné zaměstnání zlatokopů, ležela před námi hromádka zlata. Jejíž váhu jsme odhadli na 2 až 3 kilogramy. Popravdě řečeno, byli jsme všichni poděkuť udivení, že výtěž nebyla těžší. Vždyť podle zápisu Olegova děda šlo o pravý poklad velkého významu. Ale výsledek našeho prvního pracovního úsilí to vůbec nepotvrzoval. Oleg byl však toho mínění, že zlatonosné žíly se podle všeho svazují zároveň s dalšími chodbami a hlavní žíly budou bohatší. Když jsme odpočívali a chystali se právě k odchodu, když se pojednou ozvalo podivné chrčení, připomínalo hlas veliké šelmy. Znělo v úzké chodbě tak, že mimo děk jsem vyskočil a vrhl se ke své pušce, která stála ve výklenku stěny. I ostatní uchopili své zbraně a zírali do černého otvoru úzké chod. Náhle se zablesko v ruce Olega světlo elektrické lampy a jeho kužel osvítil chodbu. Ležela před námi v celé své chladné nedotčenosti a pokud jsme viděli, byla prázdná. Přesto však z ní vycházely nové a nové zvuky. Táhle chraptivé účení v nízkých tónech postupně přecházelo do vyšších poloh, až se konečně podobalo vítí. Zároveň s těmito pazvuky se rozléhalo třesavé výzdání vzdálené meluzíny, až zaléhaly uši. Pojednou vše utichlo. Ale jen na několik okamžiků. Z jícnu chodby zaburácela hned na to disonance tónů několika nesladěných píšťal, chraplavých, neviditelných varhan řičeli svou děsivou melodii tak mocně, že se odrážela od stěn jeskyně a ještě sílila. Akustika zvyšovala dojem strašné kakavonie tak, že se Čižov neudržel, strhl pušku k rameni, přilícil a vystřelil do tmavé chodby. Do rachotu výstřelů, který zaduněl jako údel Romu, zaznělo výsměšné výzdání a vytí. Tamara si prsty zacvala uši. Oči měla široce otevřeny a tu náhle Oleg skočil dopředu a běžel do chodu. Tamara vykřikla a vrla se za ním. Čižofiv jak zadržel křičel. Na To všechno je představení pro malé děti, nic jiného. A proč jste tedy střílel, Andrejeviči? volala dívka. Proč? Proč? abych přetrufnul tyhle satanské varány. Drásaj mi uši. Jemenka se ušklíbil, udeřil Čižova po rameni a zaučela. Petře Andrejeviči, tady můžeš poslouchat tu písničku, na kterou si chtěl čekat u pyramidy. Pochopil si konečně, že jsme ve zpěvavé jeskyni? Žádné předpotopní obludy takovou muziku asi nevyluzují. Soudruzi, soudruzi, zazněl z chodby. Všechno je jasné. Hned vám sem posvítím a ukážu. Byl to Olek, který se vrátil, aby nás zavedl do chodby. Zde jsme spatřili několik úzkých tunelů i malých otvorů. Dále se zvedaly tři komíny. Ze všech otvorů fičel silný proud vzduchu se zvukem připomínajícím meluzínu i píštěli varhá. Podle Olegova názoru vyvolávali tento zjev rozdílné teploty povrchu skal i nitračetných chodeb do západu slunce. V různých místech hor i kotnin vznikaly tím vzdušné proudy. Větry vnikaly do skalních dutin a prasklin a byly právě oni průvod, původci dňábelského koncertu. Zažil to i Olegův dět při dávných průzkumech. Proto také pojmenoval jeskyni kde se všechno odehrávalo zpěvavou. Záhada byla vysvětlena, ale Čížov měl o posměch postaráno. Skádli jsme ho, že střílel na předpotopní obludu ze strachu, že by se snad navzdory všemu mohla přece jen vynořit z nitra tajůplných skalních chodeb. Již za tmy jsme dorazili do našeho tábora a když jsme usedli k večeři, pocítil jsem, jak jsem utrmácen. Ruce i nohy mě bolely od těžké práce. Hřbet se sotva ohýbal. I hned po jíle jsem se zvedl od táborového ohně, šel do stanu a ulehl. Sotva, že se má hlava dotkla polštáře, po ponožil jsem se do hlubokého spánku, ze kterého jsem ráno procitl jen po mocném burcování. Starobor se mě pokusil zbudit normálním křikem, pak velkým křikem a konečně vzal na pomoc ruce a několikrát mnou zatřásl. Teprve pak se mu podařilo mě přivést alespoň do stavu bdělosti. Všichni účastníci výpravy snídali a když jsem k ním přisedl, nikdo neučinil nejmenší narážku na mé dlouhé spaní. Jenom Tamara, její smysl pro komičnost byla větší než její dobrá východa pro v smí. Pak schovala hlavu rychle do zápisníku, který držela v ruce jako pštros schovává hlavu do písku. V zápěti na mne přes okraj zápisníku a se čtveráckým úsměvem prohodila. Vzpomněla jsem si na dutka, když jste vyšel ze stanu. Vlasy si jste měl naježené jako chocholku a byl jste ospalý stejně jako ten chocholatý pták. Pěkné přivítání za pět minut dalšího spánku, poznamenal jsem. Pět minut, přerušila mě dívka. Celou hodinu jste pochrupával, zatímco jsme již plně zaměstnáni jídlem a luštěním čar a číslem v náčrtu doliny a jeskyně. Jste odpočatý a máte tedy všechny své smysly jako nabroužené. Prohlédněte si tu mapku, dědečka Olega Ivanoviče. Náčet zápisníku od geologa jsem viděl již několikrát. A když jsem ho znovu prolížel, nedovedl jsem ani teď rozluštit význam čárek a čísel, které vedly z neúplného kruhu. Olek byl toho mínění, že kruhem byla označená jeskyně a čáry ukazovaly směr chodem. S číslenicemi si ovšem také nevěděl rady. A po krátkém přemýšlení řekl, náčrt musíme porovnat s dislokací přímo v jeskyně a uvidíme, Zda se nějaká moje domněnka potvrdí. To bylo konečně nejrozumější. Proto jsme se dále nezdržovali luštěním zápisů a vypravili jsme se na další průzkum městkyně. Bez nehod jsme dosáhli naší skání dutiny a dali se i hned do práce. Jelikož nás čekala chůze v tmavých chodbách, byli jsme vybaveni třemi elektrickými svítilnami, a dvěma stanovými svítěnami s petrolejovými hořáky. V kopání a přehazování štěrku a písmku jsme se střídali, zatímco Olek osvětloval stejně stěny jeskyně a pečlivě je prolížil. Poněkud náhle luskl prsty, z čeho jsem usoudil, že něco zajímavého našel. Nemilil jsem se, neboť to, co objevil, nebylo nic jiného, než místo starého ohniště. Stěna byla zakouřená a na kamenné podlaze byly patrny stopy vypálené horní. Snad byla tato jeskyně v dávné předhistorické době sídlištěm člověka. Tuto myšlenku potvrzovala některá úprava stěn. Byly místy zřejmě otesané i uhlazené. Za jiných okolností by nás tato skutečnost velmi zaujala. A pátrání by se soustředilo na hledání stop praobyvatelů těchto hor, snad z doby kamenné, nebo pozdější doby kovové. Náš úkol byl však již určen. Pokračovali jsme v těžbě zlata, o kterém jsme předpokládali, že bude čím dál tím vydatnější. Ale naše naděje se nesplnily. Ba naopak, čekalo nás trpké zklamání. Neboť čím dále jsme kopali, tím chudší byla žíla a konečně jsme dobývali jen pouhou jalovin. Bezradně jsme hleděli jeden na druhého, a konečně všichni na vnuka zaníceného geologa a revolucionáře Ivana Fomiče na Olega. Stál mlčky. Pak se sehnul, nabíral do ruky písek a propouštěl ho mezi prsty. Olegu Ivanoviči, co tomu všemu říkáte? Prasečí. Poznal jsem hned ráno, že žíla nebude bohatá. Čekal jsem jen, zda se mé obavy splní až přes příliš rychle se spěl. Přestoval jsem si hledání bohatého pokladu zcela jinak, prohodil rozmrzelé Jemenka. Přátelé, soudruzi, snad jste již nestratili chuť k práci, ptal se důrazně Čižov. Teprve jsme začali. A kdo ručí za to, že poklad leží někde v tmavé chorbě, do které jsme ještě ani nenávedli. Správně, zavolal Olek. Nechme dalšího kopání, a prohlédněme pod, podrobně chodbu. Všichni jsme rádi souhlasili, a chvilkové poklesnutí nálady zmizelo. Každý z nás si s novou chutí a veselostí oblékl svetra kabát, uchopil Lucerny a Lana a šel za Olegem, který již zmizel v černé chodbě. Byla úzká a podivuhodně větraná. Průvar byl tak silný, že jsem si musel držet klobouk, aby mi nebyl stržen z hlavy. Chodba byla klikatá a různé svislé komíny vedly někam do neznámých skalních útrop a střídali se s vodorovnými tunely, které se zdály černými hrdly do útrop zem. Místy byla půda chodby rozrytá až k neschůdnosti. A když jsme konečně dosáhli rozšířené chodby, stáli jsme jako okouzleni, a hleděli kolem sebe, neboť jsme se ocitli ve skální dutině téměř kulatého tvaru. Světlo elektrických svítilen padalo na stěny, které se leskly ve všech barvách vidma. Tříštili snopy světla a odrážili je s takovým třpitem, že přecházel zrak. Ze stěn tekla řeka světla, červeného světla, zeleného světla, modrého světla, Žlutého světla, bílého světla a světla, které se měnilo ve všech odstínech těchto barev. V hlubokém tichu, které tu překvapením nastalo, zazněl z úst Tamaritále Ach, to je ale krása. Věru, podobnou nádheru se podařilo spatřit jen Málokou. Všichni jsme hleděli na Olega, co řekne, ale on mečel. Rozížel se kolem sebe, pak přikročil k jedné stěně a svým geologickým kladívkem urazil kus lesklé hory. Drželi v ruce, otáčel ji a pak ji hodil na zem. V jeho tváři se objevil se nečekaně výraz zklamání a zasmušilosti. Tamara k němu přistoupila, objala ho a třesoucím se hlasem ho zeptala, se optala. Olegu, Olešku, co se stalo? Proč se tak tváříte? Oleg uchopil dívčinu ruku, Přitiskl kobičej k obličeji a nusině slus. Pak se vzchopil, odkašlal si a pravil. Tato nádhera je vážení Jalová.